Takže dobrý večer, hezký adventní večer. Vítá vás skupina Coffee to Help a doufám, že dnešní pohoda bude naše i vaše. Abyste věděli, proč my tady všichni máme pyžámka, tak my jsme přišli teď k vám do obýváku, k nám na návštěvu a zahrát vám pár písniček, aby jsme vám takhle zpříjemnili ten předvánoční čas. Když už vás nemůžeme vidět tady, tak aspoň takhle. Zaplaťte to, unoste to a budete krásná, budete krásná, budete krásná, budete krásná. Opražte to, umyjte to, čistěte to, lakujte to, vysaďte to, vystavte to a budete šťastná, budete šťastná, budete šťastná. Můj svět se skládá ze samých věcí, přetékaj kolem, plní mi duši. Kupte nás, madam, snaží se přečit, horem i dolem tečou a ruší. Ďábel se směje a kolem chodí, do pekla děti nechce si vzít. Sledujte to. Lajkujte to. Lajkujte to. Milujte to. Milujte to. Kupujte to. Kupujte to. Zaplaťte to. Zaplaťte to. Unoste to a budete krásná. Budete krásná. Budete krásná. Budete krásná. Opražte to. Opražte to. Umyjte to. Umyjte to. Čistěte to. Čistěte to. Lakujte to. Lakujte to. Vysajte to. Vysajte to. Vystavte to a budete šťastná. Budete šťastná, budete šťastná, budete šťastná.